Tak jo, vítejte tady všichni. Nejsem si jistý, koho z vás jsem tady potkal před chvílí, nebo koho ne. Nevím, někdo odešel, někdo přišel možná. Takže vítejte u dalšího pokračování naší cesty do Farlands. Doufám, že v dnešním díle se pobavíme tak jako v minulém díle, kde jsme našli takový úplně neuvěřitelný věcičky, který bych nikdy nečekal, že se povedou takhle brzo najít, jakožto třeba růžovou vlnu, nebo i Cauldron, což je moje oblíbená součástka redstoneová. Takže doufám, že vy všichni tady uvidíte. Teďko se mi zdá, že tady nikdo nic nepíše. Já si nejsem jistý, jestli jste nic nikdo nenapsali, nebo o co se jedná. Zkuste mi schválně někdo něco tady napsat a buď to uvidíme, nebo ne. Ale v tuto chvíli se mi zdá, že tady mám nějaký zaseknutý chat. Představte si to, normálně věci se stávají. A chat vypadá zaseknutě, což mě docela štve, ale vypadá to, že spíš jenom nikdo nic nepsal. Takže tak. Takže děkuju vám, že píšete. Děkuju, vítejte všichni. Takže dneska tady zase doufám ujdeme něco kolem těch 20 000 bloků, tak jako každý den. A doufám, že dnes se to už tady nebude tak lagovat jako včera, protože včera to bylo docela otřesný, měl bych asi nosit takhle ten kyblík, že ano. Ale včera už mi to přišlo docela nějaký takový neúnosný a začalo mě to tady štvát, protože vemte si, FPSkový lagy jsem neměl, ale byla to záležitost serveru a to v tom ohledu, že zkrátka bloky se třeba ničily pozdě a tak. Postel směre, postel tam musím nechávat, Matthew, postel musím nechávat. Zbyde tady po mně 1500 postelí, až skončíme. Takže tak. Bim i tobě, Gastone, bim i tobě. Vlastně bim vám všem. Ahoj YouTube, ahoj Milde, ahoj ahoj. Smirvo pupík, můj pupík, dvojtečka pupík. Dvojtečka pupík vám všem. Takže dneska bez chatu, dneska s chatem, skvělý, dneska s chatem. Naštěstí. I když už jsem začínal mít docela obavy. Už jsem začínal mít docela velký obavy o to, že se tady chat nějak zaseknul, protože před chvilkou, vy kdo to teďko sledujete zpětně na YouTube, tak určitě to nevíte, ale teďko zpětně vám můžu říct, že před chvilkou se mi seknul obraz na streamu, protože prostě tenhle ten novej přehrávač je takovej lagózní. A tím, jak se mi to seklo, tak jsem musel dát F5 a tím pádem už jsem čekal, že mi tady chat nebude zase fungovat, protože prostě takovýhle věci se stávají občas. Je to divný, ale ano, stávají se. Co to tady máme za věci? Další bílý koně, rošťáci jedni. Je čtvrtý díl, dneska vyrobíš čtvrtou postel, přesně tak, Lanu, uhodls. Dem 20. level na Steamu, gratuluju Gastone, gratuluju moc. Ahoj Greenmane, ahoj, já se tě vůbec nevšim, čověče, zase tě ignoruju, zase jako vždycky. Sice tě nevidím vůbec, ale vidím tady lidi tě, že tě pozdravovávají, takže tuším, že tady asi budeš. Takže vítej, co pak si dneska dobrého k jídlu? Co pak to je za texture pack? Není to texture pack, je to resource pack. A odkaz na stažení tohoto resource packu, včetně informací o tom, jak jsem ho vyráběl a tak, kde jsem se případně inspiroval, tak to všechno najdeš v popisku streamu v kategorii co používáš za resource pack. Aha. Gazma nabořil další značku, to si děláš srandu, Lambo. To si děláš srandu ze mě. Tak, co se dá dělat, no, je to hold nepoučitelný rošťák. Vítejte u dílu 666 a dneska si vyrobíme postel číslo 667. No, tak to je možné. To je možné, Lanulu. Věci se totiž stávají, stejně tak jako vědci. To jsem říkal, nevím jestli včera nebo dneska, ale to úplně mě tak napadlo a zní to docela vtipně. Docela tak jakože i logicky, dejme tomu, že nejenom věci se stávají, ale dokonce i vědci vstávají takhle občas od židle. Opravdu to tak je to neuvěřitelný, ale i oni občas musí vstát.
Máte to rádi a já to umím zaspívat. Vůbec nevím ani, co to je za písničku, pak se na ní můžu klidně mrknout, ale teďko v tuhletu chvíli asi nic takového úplně provádět nebudu. Je mi líto, ale je to tak. Je to vážně tak. Ale potom, když mi pošleš odkaz, tak se můžeme o ní klidně pobavit nějak. Pokud ji znám nebo ne. Nemám ponětí, tak to. O, Ravína. Ne takhle na začátku, takhle zajímavá, člověče. Představte si tohle, to jsem ještě neviděl, takovouhle zajímavou. To je fakt pěkná. Fakt pěkná. Zvláštníš to. Zvláštníš to, Ravína. A vidíte, můžeme si tady nazbírat dostatek vlny na další postel. A podívejte se, jak se lagujou. Je to zvláštní. A tolik vlny jsem nepotřeboval. Takže, jdu si rovnou ji vyrobit, tu postýlku, takže tadyhle ji máme. Tadyhle ji máme a v krafťák ten nosím tady. Ten budu nosit tady, už si to takhle musím zapamatovat, takže tak to bude. Stávej pro kafe, přesně tak, Milde, přesně tak. Kva slátanina? A to, o co se jedná? Co je to za písničku? Co je to za písničku? Tak mi řekněte název. Ahoj Foržo, ahoj ahoj. Tebe jsem tady neviděl teďko, nevím, jestli jsem tě ještě nezdravil nebo zdravil a ty už tady byl nějakou delší dobu, ale nějak si tě neupamatovávám, že bys tady dneska byl, tak vítej, vítej. Doufám, že jsi pořádně pochutnal dneska na tom sushi, to vypadalo úplně naprosto lákavě. Mimochodem, jak je na tom hudba? Řekněte mi prosím vás, jak je na tom hudba, ať vás to tady nějak neodrazovává od věcí. Že přijde mi, že někdy je zbytečně nahlas, ale já to nemůžu nějakým způsobem většinou ovlivnit, tak by mě to docela zajímalo. Co se tak jako zajímavosti týče. No a nad čím jsem přemýšlel, tak kdyby se to takhle pořád lagovalo, takže bych asi si sundal ještě trošičku čanky, protože mi přijde, že generuju až moc světa a že to nestíhá a že kvůli tomu se mi to možná laguje. Nevím, jestli to tak je nebo ne, ale myslím si, že by to tak mohlo být. Řekla bych, že hudba je v pohodě nahlas, Smiret, není to písnička, je to písnička, co by to jiného bylo? Prostě je to hudba, dobře, je to hudba, nebudu tomu říkat písnička, pokud tě to nějak znervózňuje, ale je to hudba. Což bylo vynikající, to je dobře, Foržo, to je dobře. Vypadalo taky vynikajícně, tak ještě aby nebylo. Ještě aby nebylo, to by byla škoda. Souhlasím, sice jsem nikdy sushi neměl, ale vypadalo to úplně dokonale. Tak to jsme dva Joudel, taky jsem ho nikdy neměl a vždycky bych si ho chtěl dát. Úplně na něj mám vždycky chuť. Ale ještě jsem se k němu nikdy nějak nedostal dál. Let it go. Aha, let it go, tak to je docela dobrá písnička, to se mi líbí. Jestli to je ta písnička, o který si tam mluvila nebo kterou jsi tam posílala. Dvojtečka jde i tobě, Vejko, dvojtečka jde i tobě. Tak já to napíšu jednou. Dneska jsem měl ještě jednou. Nebo co? Tak já to napíšu jednou. Dneska jsem měl rýži s nějakým masem. No nebylo to moc dobrý. A teď vepřový řízek z brambory. Dobrou chuť, Greenmane, jestli máš rád vepřový řízek, tak si pořádně pochutnej. Já teda si dávám jenom kuřecí, ale vepřový taky nemusí být špatný. 30 megabloků, je to dost. Co uděláš, až budeš v těch Wildlands? To se ještě uvidí, Gastone, to se ještě uvidí, to se nechte překvapit. Ale jak řekl Kurt, tady cílem takovýhle cesty každýho toho, kdo se vydal do Wildlands, nejsou Wildlands, ale to cesta. Takže tak to je prostě, tak to zkrátka je. Tady nejde ani tak o to, že se tam prostě dostaneš, ale o to, že si užiješ spoustu zajímavých věcí takhle po cestě. No to je už jenom takový bonus, taková třešnička na dortu. Dvojtečka O. Jo, to jsem měl já vlastně, to si neměl ty. No vítečka O. Ahoj Andy, ahoj, jak pak se dneska měl, jak to dneska šlo. Vítej.
Stejně tak i ty Nifronskej, jak pak jste se měli oba dva? Jak to dneska šlo, co pak jste dneska dělali pěkného, co pak jste dneska jedli, co pak jste dneska vymýšleli, jak to dneska šlo? Vesnička, podívejte se, co jsme tady všechno našli, zas další vesnička. Neuvěřitelný, kolik jsme už našli vesnic. A vesnička, kde je kráva na střeše. Protože proč ne? Protože proč ne, prostě. Jo, ujde to, co ty? Tak to mám radost, že to ujde. To mám radost a doufám, že tady nespadnu do té ravíny teda. Hoši, stavili jste docela zajímavý obydlí na zajímavém místě. Tady bych asi se úplně neusidloval, ale tak vaše věc. A můžu si vzít. Můžu si vzít další kyblík, je to správný. Měl koprovku s kuřetem. Dvojtečka, o, koprovka s kuřetem je dobrá. A proč ne, proč ne? Takže, jednak si jdu naplnit nový kyblík. Tak. Zase vesnice, no jo, to víte, štěstí Fordwin. Štěstí Fordwin. Myslíte, že to někdy otevřu? Nějak se mi to tady začíná postupně zalagovávat, no, ale co se dá dělat? S tím se budeme muset naučit žít. To je snad všechno, co potřebuju, nic víc ani si sebou tahat nemusím. Možná, že ten meč bych si mohl někdy vyrobit, ale vyměnit. Ale to se ještě uvidí, jak to tady vyřešíme. Každopádně já se jdu projít dál. Jdu dál od vesnice, ať tady tyhle ty pány milí nikdo nezabije. Fajné, co ty dneska? Já super. Sice jsem spal docela dlouho, ale na to, že jsem spal takhle asi nějak do 3 nebo do kolika, tak jsem relativně v pohodě. Byl jsem s bráškou a... Aha, jak já se tam dostanu, to musím takhle zase někudy obejít? Nebo co to jako je? To jsou mi teda komplikácie, kdo by to byl řekl. Spider cow, přesně tak. Byl jsem s bráškou, jsem zapečený sýr zapečený v parku. Co jinak? Dvojtečka, o. Nezní to vůbec špatně. No, co jinak? Jinak už jsem se vydal na další cestu do Farlands. Na další den. Dneska už čtvrtý, takže doufám, že se to zase dneska povede a že zase někam dojdeme. Vypadá to, že by to mohlo vyjít úplně... Byl nepřesně zatím dneska. Uvidíme, kam až dojdeme. No, svíčkou z čajových cvíček, tak to lano, tak to dvojtečka O. To dvojtečka O. Aspoň si se vyspal. No, konečně jednou za týden jsem si zase vyspal. Konečně zase jednou za týden, protože jinak jsem věčně nevyspalej, tak konečně to zase vyšlo. Aspoň o víkendu, když už nikdy jindy. Máš dost energie, no nevím, jestli mám zase tak dost energie, ale nějak tak jo, dalo by se, tudy nemůžu, musím to vzít někudy jinudy, Škoda, že nemám žádný bloky, měl bych si udělat v inventáři místo, tak abych si mohl časem pozbírat nějaký bloky, třeba natěžit si stáček hlíny nebo něčeho, a abych se mohl snadněji takhle pohybovat, protože ono přece jenom, když máte jako nějaký podpůrný blok, tak je to 10x jednodušší se někam vyškrábat. Hlavně potom při tom rychlém utíkání, což tady provozujeme, tak je to trošičku o něčem jiném. Jak dlouho jsi spinkal? Čověče, Joudel, já jsem potom ještě docela dlouho nějak nemohl usnout, takže zas tak extra dlouhý to nebylo, jo, ale nějakou dobu jsem se vyspal, to je pravda. To je pravda. Už zbývá jen 1496 dní. Dvojtečka jej, Milde, už jenom 1496 dní a budeme ve Farlands. Není to... Jo, dobrý, dalo mi to damage. Je to tady hodně opožděný, dobře. Dobře, tak tadyhle to je hodně velký opoždění. To je hodně velký opoždění. Docela by mě zajímalo, kolik mám na tenhle ten můj lokální ping. To by mě jako docela fakt hodně zajímalo. Protože teďko to vypadalo jako tak 2 sekundy, což už je docela dost. To už je docela hodně. Proč nerozbíjíš listí? Já nerozbíjím nic, já se snažím být normálně i všeobecně v Minecraftu co nejvíc hodnej k přírodě a proto ji tam nechávám.
Nedáš doleva jméno songu? Nedám. Nedám. Protože pouštím pokaždý ten samej. Takže určitě ne. Ale pokud by byl někdo z chatu tady tak hodnej, třeba Milda, myslím, že ví přesně, o jaký song se jedná, tak by ti to sem mohl poslat ten link na YouTubeovej, na YouTube, nebo odkazovej YouTube. Víte, co myslím? Odkaz na YouTube. A to je ono. Ty Farlands nějak nefungují. Jak to, Gastone? Fungují naprosto tak, jak by měli. A hleme se, další vesnica. No jo, já teď buď nespala, anebo se mi zdál sen o tom, že ponocuji. Jaj, tak to je taky pěkný, Jodel, to je taky pěkný. No, co já tady? Musím si vyměnit vodičku, to je naprosto jasný. To už se musí dělat, ale kde mám nějakou věc? Tady není žádná kovárna, ne? Nic nebude? Uvidíme, jaký budeš mít ping třeba v 500. díle. Taky jsem zvědavý, typuju, že... Ale přitom se podívejte, to je relativní ping. Přepodívejte se, že tamhle ten pán mě i hned detekuje. Jo, tamhle ten mě prostě detekuje i hned. Stejně tak jako když bych tadyhle tu slepičku bouchnul, tak taky hned. Že to je někde prostě problém mezi tím serverem a hostem. Děkuju, Milde, děkuju moc. Jestli se tam portuješ, musíš se portnout na 29 292 999, ale já tam neportuju, já tam jdu pěšky. Takže děkuju, ale není třeba. Není třeba se tam portovat. Bla, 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 bla. Prosím, pošlete mi jeho kanál. Můj kanál je v popisku streamu, je tam takový velký YouTubeový button, který odkazuje přímo na můj kanál. Takže tak. Stačí na něj jenom kliknout. Máš 12 eblíček, jo, děkuju, Kefeo, děkuju, hned se na to vrhnu, jdu to napravit. Akorát musím tady najít teď nějaký prasátka. Uvědomil jsem si to právě teď nějak chvíli potom, co jsem si teď dal tu fall damage. DJ Slendy YouTube Games, vítej k nám, DJ Slendy YouTube Games. Vítej, jak pak ses měl? Co pak dneska jedl? Jak to dneska šlo? Jak pak to dneska šlo? Jo, takhle to píšu jednomu, co písal, že to nefunguje. Tak to jo, Matthew. To potom ano. To dává už smysl. Jak se máš? Já v pohodě. Já naprosto v pohodě. Až na to, že se mi tady začíná chvílema to docela zalagovávat. Mimochodem, už včera jsem koukal a po třech dílech má save tadyhle toho světa 350 mega. Takže jsem docela zvědavý, jak dlouho mi tady ještě vystačí normální disk, na který se to zapisuje, a za jak dlouho budu muset někde sehnat nějaký externí. Protože tadyhle to je fakt otřes. Ano, jde spinka, dobrou noc, Lanulu, hezky se vyspí, ahoj. Já jsem se měl skvěle, měl jsem z brášku zapečený sýr v parku. A jak ses měl ty dneska? Tyjo, zapečený sýr s bráškou? Počkej, tak ty seš od tam toho druhého pána, že ano? Seš ten pán od druhého pána, je mi to jasný. Tak to jo, tak vítejte oba dva. Vítejte oba dva. Ty bláho, podívejte se na to tady, žádná prasátka. Měli bychom to nějak napravit. O, taková díra. Dvojtečka O, co pak to je? Co pak to tady je? To je úplně nějaký zvláštní. No, podívejte se, jak jsem parkourově zdatnej. Normálně to bych do sebe sám neřekl. Ty bláho, takováhle skulinka. Cože? Vážení a milí, co to je za skulinku? To jsem ještě neviděl, fakt že ne. Já nemám zlaté redstony, jak to? Protože si ještě o žádný nesoutěžil. Ty bláho, podívejte se, tady si udělám fotku.
Počkejte, takhle sem jdu. Ty bláho, tak to je jiná ta. To je jiná věc, věcička, to jsem ještě fakt neviděl, něco takového. To je můj bráška, jo, mně je to jasný. Naprosto šílené, že ano, že ano, že ano. Tyjo, to je, to je ale krásný naprosto. Takovýhle údolí. To je paráda, to se mi fakt líbí. Nelaguje to, to tak i ty Farlands? Cože, nechápu vůbec? OP cestička, přesně Squirry, přesně. Urlas. Aha. A já ten chuj, co má jít v jiný stolistí, tak to smetí, aha, tak to jo. Děkuji za follow, Unifronskej, vítej. Vám, že ty bláho, další? Cože? Dobře, tak tohle to nechápu. Tohle to nechápu celkově tady tu generaci, to je fakt zvláštní. Ty bláho. Tak to jo. No vidíte to, tyjo, někdy se tam musím nějak prodostat. Ale doufám, Nefronskej, že když už dáváš takhle follow, takže že ještě někdy přijdeš. Že to nedáváš jenom tak, aby se řeklo nebo neřeklo. Dejte Ctrl Alt šipka doleva. Bohužel nechci si přehazovat pohled, nebo ne pohled, ale orientaci obrazovky, takže spíš ne. Spíš ne, ale tady k tomu se vztahuje jedna docela vtipná historka. Tadyhle to jsme takhle udělali na IVTčkách a naše učitelka neměla ponětí vůbec, jak to opravit. Tak jsme tam museli jít opravovat my zpátky. Bylo docela žoviální. Prostě neměla ponětí, naprosto na pána. Když se portnu se survivalem do Farlands, tak je to jako Void, why not? No, to seš asi na nějaký divný verzi, Gastone. Tadyhle v té verzi se... Ty bláho, tak tadyhle to je ale taky dobrý pohled. Tamhle na tu vesnici. Dějte se na to takový svrchovalý pohled. Nechám to chvilku načíst. Lidi, máte ponožky? Já ano. Podívejte se na YouTube, ty Farlands jsou normální, jsou tam jen bloky, se kterými propadáš. Na určité verzi, co jsem viděl já. No, na určité verzi to tak je, ano. Na určité verzi ano. Ale my hrajeme Farlands se směrem, takže se ještě uvidí, co tam všechno bude nebo nebude. Se ještě uvidí. DJ Slendy YouTube Games, děkuji ti, tak tady za follow, vítej k nám. Doufám, že oba dva ještě někdy přijdete, když už takhle followujete. A že to nedáváte jenom tak, aby se neřeklo, nebo řeklo. Jej, ale tadyhle, jo, a teďko jsem mi tady pošlapal úrodu. Hoši, nezabijte mě, prosím, nezabijte mě, já si jdu akorát tady nabrat vodičku u vás. Takže, co jste mi tady připravili? Neboj, koukáme na tebe, počkej, teďko jsem to vůbec nestihl, kámo. Koukáme na tebe oba dva, jsi strašně milý člověk, děkuju. Prasátka, jaj, prasátka, děkuju vám za připomenutí. Dejte mi jablíčko. A jde se na prasátka, kde pak byla, tam nahoře, že ano. Určitě jsem je už minul. Tak další, co se dá dělat. Mere, máme, já mám 1.8, jestliže máš 1.8, tak pokud se portneš do toho místa, tak tam máš takový border. Máš prostě world border. Což znamená, že se za to nemůžeš dostat. Nice vám všem. Sleduju stream z hůru nohama a mám ponožky s vločkama. S vločkama, jo. Tyjo, tak to je super, Lauro. A jaký máš, nějaký teplý nebo jenom takový malý? Jestli slabý. Jestli slabý, tak doufám, že aspoň dvoje. To bych chtělo. Čau, ahoj Radimku, tadyhle na ty prasátka jdu. Ahoj, včera končil stream někdy kolem, já nevím, v kolik jsme končili, Jodel? Někdy kolem třetí nebo půl čtvrtý nebo tak nějak. Tuším. Zkušenosti mi dejte. Tak zkušenost. Ještě jedno musím zabít, tuším. Dej zkušenost.
Tak ještě nějaký. Dej zkušenost. A jabko, děkuju. Děkuju vám, hoši, že jste mě takhle posloužili. Děkuju, děkuju. Sleduju stream vzhůru nohama a drtím heroin s vodkama. Aha, tak gratuluju. Teplý, jinak by mi byla zima. To je správný, Lauro, to je správný. Tak se mi to líbí. Tak to má bejt. Hele, se další vesnice. Dalším kolem půl čtvrté, že ano, Joudel, že ano. Že ano. Je tady studna. Je tady studna, tak jo, hele, tadyhle mají dokonce trávu. To jsou jiný pánové. Pěstují trávu ve vodě. To jsem ještě ani já neviděl. A to je co říct. Takže kde najdeme nějakou kovárnu? Je tady vůbec nějaká? Že to vypadá jako kdyby vůbec neměli žádný kováře. Asi nemají, tak jdeme zase o dům dál. No ty dvě plevle neznám, nevím vůbec, co by se mohlo jednat, takže nevím, spíš neznám asi, jinak bych asi věděl trochu. Martin 66464, děkuji za flow, Martine 66464, vítej k nám. A načítací lagy, to se mi nelíbí, takový nemám rád. Takže děkuji za follow, doufám, že si tady bude líbit a že nám řekneš třeba něco pěkného, co jsi měl dneska k jídlu, nebo co jsi dneska dělal, nebo tak nějak. Protože nic jsme od tebe ještě neslyšeli a ještě ses tady nějak nezapojil do konverzace, tak doufám, že se přidáš. Mě by zajímalo, jak vypadá mapka vygenerovaného světa, jen taková rovná čára. Dejme tomu. Se mějte, jdu spinkat, čus, dobrou gastona, jestli se vyspí, dobrou chuť zítra na oběd, na snídani nebo na něco, co budeš zítra jíst jako první. A ano, skvělý, děkuju, dobrý nápad, soudíš o zlatý redstone, kam, co tam bude za biom, až dopluju za tadyhle tu vodu. Co tam bude? Takže první byla skvěry, bažina. A hádejte. Hádejte. To jsem zvědav. Co schválně tam bude? Matthew, poušť. Matthew, poušť. Green, Gaston sníh. Gaston sníh. Nevím, co je sníh, ale to je blbý. Sníh nejde brát jako biom. To je jako kdyby, jako když včera někdo řekl tady ten, jak když tady včera někdo řekl ostrov. Green Man pláně. Co pak dále? Joudel. Písek, ale písek už tady je od Matthewa, takže tak. Aha, dobrou, všichni, kdo odcházíte, Forža les. Co pak dalšího tady píšete? Kudla mesa. Ty tyčinky ze včeriška jsem dojedl asi před 2 hodinama. Oh, tak aspoň někdy. Jungle ani háda. Dobře. Co pak dále? Do hradu dále. Vítej, Kudlord, vítečka i tobě. Colin, Dark Oak. Co pak dalšího? Břízový les. Joudel, břízový les. Bříza. Poušť už někdo má zabranou, bohužel. Sněžný Ježíš, nevím, jak vypadá sněžný Ježíš, bohužel. My musíme jít, já s bráškou Dámsku, že taky livestream, jsi fakt super, budu sledovat. Kdy budeš mít další stream, jsi fajn, tak se měj, ahoj. Ahoj, další stream bude zítra. Tak jako každý den streamu, takže tak.
Hory, Milda, hory. Milda, hory. Juran typuje jungle, jungle už je hotová. Jungle už je zabraná. Mesa už je taky zabraná, kefeo. Ale teďko si myslím, že teďko už jsem se dostal takhle nakonec, takže už budu moct asi vyrazit. Kdo jste ještě nehádali, tak klidně ještě hádejte. Ale v tu chvíli, kdy tam uvidím nějakou věc, která bude přímo takhle přede mnou, tak tam do ní zalezu a uvidíme, co tam bude. Uvidíme. Jungle je zabraná od Aničky. Takže tak. Ledové? Myslíš Ice Spikes? Kefeo? Myslíš Ice Spikes? Myslím, že asi jo, že jo. Každopádně tadyhle už teďko v tuhle chvíli sem dojíždíme. A myslím si, že je to naprosto jasný, že v tuto chvíli vyhrává Greenman, protože je to poušť. Je to jednoznačná poušť, tady není vůbec co řešit. Takže Greenman, gratuluju moc. Gratuluju, vyhráváš tento. A je zase bůlá, jako vždycky. Takže Greenmane, prosím tě, potom se přihlaš o ten zlatý redstone, až dnešek tady doděláme. Až to tady dneska doděláme, tak se prostě přihlaš. Já asi nebudu, tak zítra nebo někdy, Greenmane, někdy se přihlaš o to. Možná, že si to budu pamatovat, ale kdyby ne, tak mi prosím tě dej vědět. Říkal pláně? A jo, tak počkej. Jak to tady je? Poušť? Tak Matthew typoval poušť. Vy jste hned pod sebou. Takže Matthew. Ten je tady nad tebou, pardon, Greene. Přesná Greene, pšt. Ne, Matthew vyhrává. Jak jste tady byli takhle pod sebou, tak jsem si to drobátko přehlíd. A dobře, líbí se mi, že i takhle se přihlašováváš. To je správný, to se mi líbí. A gratuluju, Matthew, gratuluju moc. Chrám, kde pak? Neviděl jsem, Milde? Neviděl jsem, bohužel. Je mi líto, Milde, ale neviděl jsem ho, fakt, že ne. No, tak vypadá to, že se blížíme zase k další vodě. To je velký špatný, nemám rád takovýhle vodnatý oblasti, už jenom kvůli tomu, že prostě ta desynchronizace je tam fakt otřesná. Ale co se dá dělat? Snad to nebude nějak extra dělat kopičiny. Vzadu fakt, Milde, vidíš? Neviděl jsem, bohužel. Bohužel. No příště. Další nějaká poušť? Co myslíte, mám to obět? Mám to zkusit obět? Já to asi zkusím. Takhle zprava. A rozbila se, tak nic. Tak to nemůžu holt objíždět. Co se dá dělat? Zajímavý ostrůvky. Fakt zajímavý. A co já s tím? Tak jako já to můžu takhle přeplavat ještě sem a zkusit to nějak přebrodit. Protože co jiného s tím udělat? A vážně zajímavý terén. A tím pádem tadyhle to teďko ale platí pro tebe, Matthew. Kdybych si na to nespomněl, tak si mi připomeň. Kdybys to tam neměl zítra napsaný, pokud už tady nebudeš, tamhle chrám,
Tak se mi prosím nějak přihlaš a ať ti ho tam stihnu napsat včas. Půdum, půdum. Jak tady? Co najdeme, co myslíte? Co tady bude za kravinky zase jednou? O, další zlato. Další iron. Další zlato. Další iron a další kosti. Další tohle a... Když mě je líto tady nechávat ten Gold Horse Armor. A je pěkný, mně se líbí víc jak ten diamantový, asi bemu spíš ten gold. Mně se fakt líbí víc, asi ho jdu vzít. Co myslíte? Řekněte mi svůj názor. Mám si vzít spíš gold nebo diamond. Mně osobně se víc líbí na koni ten zlatý. Děkuji ještě jednou, není zač. Vyhrál jsi, takže tak. Tady ty gold bloky. Jo, to pak můžu udělat, to je pravda. To pak můžu provést. Pravda, to udělám rovnou, ať se mi to tady potom nějak tolik nestakuje. Protože vypadá to, že za chvilku už bych měl další kravinky. Dia gold, určitě gold. Teda udělej gold bloky, jasně. Tak jo, nechám si to gold. Jedeme. Jezdíme, jdeme běhat. Bávám se, že to musím udělat takhle tentokrát. A že si musím ještě udělat další lodičku. Gold na koni vypadá reálnější, i ten kůň vypadá hezky, že ano? Gold, souhlasím. Souhlasím, takže necháváme gold. Už máme 10 gold bloků, to se mi líbí. To znamená, že už mám prakticky vzato na noč Apple. Což je docela vtipný. Nebo ne? Nebo jak se dělá noč Apple? Z gold bloků, že ano? Nejreálnějc vypadá ten iron armor. To je pravda. Ale z těchto dvou vypadá si myslím líp ten goldovej. A v Minecraftu si taky myslím, že celkově vypadá líp ten goldovej než ironovej. Nevím, aspoň mě to tak připadá, mně se to tak líbí víc. Nevím teda třeba jak vám, ale mě to tak fakt přijde hezčí. Ahoj Aikosi, ahoj. Jak pak ses dneska měl, jak to dneska šlo, co pak dneska jels. Jak to dneska vidíš? Jo, gold block je 8. No, takže už mám na noč Apple, jo. Tak vážně. Tak to je špatné. Tím pádem, jestliže už mám teďko na noč Apple, tak bych možná si mohl nechávat jedno noč Apple takhle v tom. A nebo si ho potom časem někdy vykraftíme, třeba když to a s ním ho někdy na nějakým speciálním díle. Co by na to? To by šlo. To by šlo, si myslím. Nejlíp vypadá chain. No tak jasně, na normálním to je jasný, no, ale hold, na koni to asi nějak neovlivníme. Já jdu plavat tudy. Moc jsem se odchýlil od kurzu, jdu to vzít takhle možná i trochu doleva. Jdu to vzít i trošičku doleva a uvidíme, na co tam narazíme. Myslím si, že to bude lepší, než kdybych jel přímo rovně nebo tamhle, kdybych se odchýlil zase doprava na ten ostrůvek. Stejně to tady vypadá docela pochybně. Ahoj Elektronu, ale... Ahoj. To člověče Elektronu, ale... To něco říká. Jsi byl včera, že jo? A nevím teďko, jestli jsi ani ten nebo ta, protože někdo mi tady říkal, někdo, kdo mi někoho připomínal, tak byl ta. A nevím, jestli jsi to ty nebo někdo, tak doufám, že tě tady zase nějak nepohoršuju, jako včera.
A co se dá dělat? Na nějakým jubilejním 50-100? Možná na 10. protože jak to tak vypadá, tak budu nacházet hodně zlata, takže možná, že každý 10 dílů bychom něco takového udělali, ale nevím. Těžko říct, uvidíme. Uvidíme, kolik toho najdu. Strafiško, ahoj Kalvi, ahoj, ahoj, jak pak se dneska měl, jak to dneska šlo? Já byl jsem tu na tom streamu na soutěži, aha, tak to jo, elektronále, aha, tak to jo. Tak vítej. Vítej, co pak jsi měl dneska dobrého k jídlu, jak to dneska šlo? Jsem tak ty Kalvi, povídejte, hoši. Dobře jsem se měl, měl jsem rýži a rýži s játrou. Tak to mohlo být dobré. To mohlo být dobré, Aikosi. To mohlo být dost dobré. No já dneska jsem měl vlastně za celý den jsem snědl jenom ty obalovaný květáky s bramborem. Tím to končilo. To bylo jediné, co jsem za dnešek snědl. Takže toho není moc. Teda plus teda tady ta 1/7 čokoládka z adventního kalendáře letošního. Na který byla mimochodem, kdo to nevíte, tak tam byly sáňky s dárkama. Myslím si, že teďka už se můžu nějak tak vrátit do kurzu. Aspoň trošku. A teďko tady mám připravený dva rohlíky s králem sýrů, takže to doufám, že se pořádně tady potom naláduju pupek. Už se na ně těším. Už se na ně těším. Tadyhle to je docela dlouhý oceán. Se mi nelíbí. Mimochodem, jaký máte vy názor na to, že udělali takovýhle podloží na všech oceánech? Mně se mnohem víc líbilo to, že to bývalo dřív takový členitý, že tam byly všechny možné věci. Co vy si o tom myslíte? Jak se vám to líbí? Takhle v tom úplně hlubokém třeba bych to nechal, ale tady by klidně mohly být nějaký takový ty normální věcičky. Přišlo by mi to mnohem hezčí. Ty bláho, teďko jsem to nestihl, Kalvi. Dneska dobrý, ale učitelka na chemii mi dala poznámku za to, že jsem neměl napsaný jeden příklad 6 prvků a nechtělo se mi to psát, já byl ještě té dobroty a říkal jsem jí to. Mohl jsem to obsat do spolužáků, končím s dobrotou, no, to je potřeba končit někdy. Někdy se to nehodí. Ale tak to hold pro dobrotu na žebrotu, no, tak to hold chodí. O sakra, já jsem zapomněl vzít tu čokoládu z adventního kalendáře. Jdu to napravit, jasné, elektronále, jasné, běž. A směre, co to bylo včera za čokoládišku? Kdo to jako vymýšlí tohle? Nemám ponětí, kdy mne, fakt nechápu. Nechápu naprosto. Kdyby si viděl, co dneska tam měla Joudel, tak to bys taky koukal. Ten příklad byl za DU 2x4. Jasně. Ukážeš rychle souřadky? Neukážu. Souřadky ukážu až ve chvíli, kdy budeme někde až daleko za horami, za dolami. Nejlepší jsou ty trhliny pod oceánem. Jo takhle, no já nevím, ty mi ani nějak moc taky nevaděj. To nijak nevadí. Uj, štěrk v oceánu je na 5 hvězdiček. Dokonce 5 hvězdičkovej štěrku v oceánu, Mildeo, no prosím tě. Já se v chemii učil orbitaly. Jo, orbitaly, Tak to jo, podívejte se, jak strašně blbě se to načítá. Pro tu hru jsem někde až tamhle takhle daleko vzadu. Nebo aspoň pro server. Klient mě vidí tady, tak to je otřesný naprosto. To je naprosto otřesný, to budu zase plavat 4 hodiny. Než tam dojdu, to bude zajímavé. Souřadky bys mohl ukazovat třeba jednou za 20-30 dílů, abychom věděli, jak nějak postupuješ. Já bych to viděl, Kalvi, že ty souřadky se budou ukazovat to, co to je. Co to je tady? O. Že by zase nějaký pán na záchodě? Co? Vypadá docela zajímavě, ale jako žádný pán na záchodě teda tentokrát. Ku podivu. O, ne, mě se tady rozbilo tadyhle to, když jsem byl tamhle. Tak vidíte aspoň, jaká desynchronizace tady panuje tadyhle v tom díle. Nebo ne díle, ale tadyhle v té sérii. To je hrůza, kam se na tadyhle to hrabe Hypixel. Takže ty souřadky budou ukazovat mnohem pomaleji, než jednou za 20 až 30 dílů.
Dobrou noc, dobrou. Hezky se vyspí, Ani. Jestli jdeš ty, nebo komu jsi to psala, nevím. Mohl bych si možná pokácet nějaký další stromek, i když tadyhle toho je mi líto, ten je tady takový osamocený. Bude chtít spíš v nějakým lese. Bude spíš chtít v nějakým lese, ale časem se snad taky k nějakýmu dostaneme. Uvidím. Proč to vlastně hraješ na serveru? Já to nehraju na serveru, já to hraju na singlu. Hraju to normálně na singlu. Jel a jel až dojel. Přesně tak, Kudlo, přesně tak. Já jednou na základ, a mimochodem koukám, že vám tady zase neukazuju ten kyblík, že ano, že nevidíte tak moc chat. Tak už jsem to napravil. Už to bylo napraveno, takhle jsem to chtěl říct. Já jednou na základce dostal poznámku, spolusedícím jsem vyhodil tušku z okna se slovy, jestli tě má ráda, vrátí se. Jaj, tak to. Tamhle máme les, já si myslím, že teďko, jestli se tam k němu nějak dostanu, takže si tam budu moct konečně aspoň získat nějaký další dřevo, protože už mi to trochu začíná docházet. Jenom trochu, mám ještě půl staku asi, ale tak to je jedno. Nějak tak plus minus. Tamhle ten strom vypadá úplně kácitelně. Tu máme 4. 8. Skoro. Měl bych si sehnat nějakou sekírku. Ale ta se mi už nevejde do inventáře v tuhle tu chvíli, takže... Takže co se dá dělat? Kefe už je zpět, malý už spí. Gratuluju, Kefeo, gratuluju. Ty zpět. Vítej. A ještě bych mohl něco pobrat, ale prdím na to. Možná, že bych si mohl ještě udělat tu lodičku. Jdu si pro rohlík se šunkou. Dobrou chuť přeju, dobrou chuť, Aikosi. Nechť si pochutnáš. My máme superovýho učitele, který když se diví nad lidskou demencí, tak se toho dotyčného zeptá, jestli nechce skočit z okna. A jednou takovej debil, fakt debil. Nedivil bych se, kdyby to myslel vážně, řekl: kámo, to je v pohodě, pak můžeš jít domů. Cože? Tak to je ono. Tak jo, OK, když to říkáte. O, smirmil květák, jo, Kudlo, květák. Já měl opět sekanou s bramborovou kaší, takže opět záchod chrochtá blahem. Tak to je, Kudlo. Já tady mám ještě připravený rohlíky s králem Hermelínu, takže úplně se na ně těším. Ještě dva tady mám. Velice se těším. A musím tudyk. A jinak řekl to, když jsme byli zrovna ve čtvrtém patře. Aha, tak to jo. Nevím no. Tak co jinýho na to mít asi tak za reakci, že jo? Pejsci, vás tady zatím ještě furt nechám, ještě pořád nemám to vodítko na vás připravený. Dvojtečka, dej i tobě, Radimku, dvojtečka, dej i tobě. Nech si čfakta smere, nechám, Kudlo. Potom až zajdu zpátky, tak si pořádně počvachtám, to se neboj. Ale to bude až potom zpět na TSku, až skončím tady, protože vám tady do toho nechci tolik čvachtat. Ne, neskočil jsem to. Tadyhle by se zrovna hodila ta hlína, tamhle vesnice, to se mi líbí. Tohle to je správný, ta je potřeba. Ta je vždycky potřeba. Asi zase zítra udělám fazole, ale to je dobrý nápad, Kalvi, ty bych si taky někdy dal, jenom takový ty klasický z konzervy, úplně moc bych si dal. Doufám, že je tady studna, jestli ne, tak jsem byl moc rychlej. A studna tuším, že by snad měla být v každý vesnici, ne? Schválně, to byste někdo mohli zjistit nebo vědět, já to totiž nevím, je v každý vesnici studna nebo nemusí být? Podle mě musí být, ne? Co to je jako za horala? Spíš za horníka, než za horala. Tohle to si jdu vyfotit, to mě zajímá. Takováhle fotka.
Tak. Aha. Kamže to jdu? Tudy. Tudy, tudy. Taky si zajdu pro krále síru. Zajdi, zajdi určitě. Dej si. Dej si, pořádně si počvachtej. Král síru, to je potřeba. Je v každé, že jo, Kalvi? Tak, to jsem rád, že to vím. Děkuju za info. Děkuju za info, to je dobrý vědět určitě. To je určitě velmi, velmi dobrý vědět. Obzvlášť pro takovouhle výpravu. S párkem, jo, přesně tak, s párkem. Úplně nejvíc mlaskačka, když jsou fazole s párkem. Takhle jenom z takový ty klasický z konzervy, úplně to je nejvíc. To bych mohl žrát tuny. A kopretinama, co? Co s kopretinama, Kalvi? V půdy, přesně, Milde, přesně. Je v každé, vesničany nemůžou být bez vody. Přesvědčil ses o tom, když si našel vesničku jenom s dvěma budovama a tam stejně studna byla. To je pravda, Skvery, to je fakt. Smíre? Ano, Greenmane? Co opak? Je, lak. Co opak, Greenmane? Něco jsem neviděl? Co pak jsem neviděl? Co pak jsem vynechal? Zajímavé. Někdo prý našel jen vesnici se studnou pár políčkama, nic víc, ani vesničané. Fakt? Háleme se. Háleme se a tamhle je dokonce... Ne, není to kovárna. Tak ještě nevím, jestli tady bude kovář, či ne. Ještě nevím. A jsem na to teda zvědav. Vypadá to, že tady žádný kovář není. Tohle to je bezkovářná vesnice. Jo, pardon, pane. Já se vám omlouvám. Já vám tady udělám takhle ten. Já vám tady takhle udělám výles nahoru. Doufám, že tam neumřete. Aha. No jo, vidíte to. Vidíte to, co všechno se dá udělat jenom s blbým kyblíkem. Je to dobré. Je to dobré. To my jsme jeli s kamarádkou busem a byli jsme zaujati nějakým fantastickým tématem. Nevím sice, co to bylo. Ale určitě tam bylo i něco o vesmíru a najednou přišla nějaká paní se slovy, zda by jsme si, se nemohli uklidnit, že tyhle bláboli se nedají poslouchat. Si děláš srandu. No, tak to je výborný, Jodo, to je výborný. Co svíčková, dával si dneska někdo? Slyšel jsem něco od Lanolua, ale nejsem si jistý. Znělo to jako nějaký kec. A nevím jak ostatní, ještě někoho jsem tady slyšel, že si dával svíčkovou, ale to už taky nevím, kdo byl. Jo, to... Jo, no, antivesmírní lidi. To teda, ale to je hrozný. To bych nechtěl, no. Já dneska učil spolužačku Lolko. Konečně nějaká chytrá, hezká holka, co hraje Lolko. Taky takový znám, ale já nevím. Mě to Lolko nikdy nějak nebavilo. Nikdy mě to nechytlo. Já jsem to ani nikdy nehrál, vždycky jsem jenom tak sledoval a tak. Koukal jsem, jak někdo hraje případně, ale nikdy mě to nechytlo. Já jsem se netrefil. Já jsem to nedoskočil, jsem ale down. To znamená, že 12 jablíček, musíme najít další prasátka. Škoda, že ne MC. Jo, takhle jsi napsal ještě škoda, že ne MC. To jo. Jo, psal jsem, že mi nefungují sluchátka, teda jedno mi funguje, teda jedno mi nehraje, ale když ohnu kabel u jacku, tak zase fungují. Aha, tak to jo, soused, no to věřím. Nějaký zkušenosti byly by, ne? Nic? Žádné zkušenosti nebudou? A tohle to jako co? Zajímavý. Zaujímavý. Velmi, velmi zaujímavý. Já jsem dnes jel do školy tak rychle, že jsem přišel pozdě. Tak to jo. To je pěkné.
Normálně, jestli znáte Stejka, tak streamoval z mobilu. A on si chce koupit MC, no docela mě to pobavilo, protože od něj bych to nečekal. Já nevím, těžko říct. Ale jestli si chce koupit MC na mobilu, tak rest in peace. Ještě jeden, tak a to by bylo. To by bylo. Můžeme běhat. Ještě že nás neviděla, jak jsme byli na adapťáku, obcházeli jsme budovu a chtěli jsme od kvantového vesmíru až do energie. To. Až do entropie, tak to až do entropie. Já jsem si říkal do energie, co to je za blbost. A vyšlápli jsme tam kolečko až do bláta. Jaj, tak to jo, to je pěkný džoudel. To je pěkný. Už ty prasátka. Co pak s nima, Kalvi, co pak s nima? To je jako díra v mostu, hashtag no hate. Nevím, co je jako díra v mostu, ale jo, díra v mostu, jasně, jasně. Jakože v městě mostu. Už mi to došlo, proč je tam to velký M. Jsi říkal, co jako? A nakonec to dopadlo takhle. Je to jasné. Proč nikdo nepochopil moji narážku? Nevím, Kouksíku, nevím. Myslíš most jako most, nebo most jako most? Já myslím, že most jako most. Jakože s velkým M. Nechce mi koupit normální, ale stejné. Jo, chci si koupit normální, jo, no, prosím tě. Tak to jo. To mě překvapuje. A tak, proč ne? Proč ne, proč ne? Záleží, co tam chce dělat, jo. A podle mě on není ten typ člověka, který by to chtěl hrát. Nějak. Jenom tak, že by ho to bavilo, nebo tak. Ty prasátka mají svůj texture pack? Mají svůj resource pack, Kalvi. Kappa Klaus. On jako most? Ne jako most. To je správný. Nepovídej, není to náhodou hater? Kdo, Milde? Kontrolní otázka, proč když zabíjíš prasátko, ty děláš tak, že u něj skáčeš? Protože mu chci dát kritický damage, tak aby se za prvý netrápilo a tak, abych ho prostě zabil na ránu. Protože když to neudělám, tak ho zabiju na dvě rány. A to nechci. Steak? Já nevím. Já ho nesleduju, takže těžko říct. To je horší slovo jak ruditová louč. No to teda. To teda kudlo. Ale pořád ne jako světlit. Nebo co jsme to tam ještě našli? Ještě nějakou kravinku. Ale Kappa Klaus. Kappa Klaus i tobě. Jak to teďko vypadá? Já myslím, že teďko půjdeme už poslední den a noc. Nepletuli se. A myslím si, že se nepletu. Takže poslední den a poslední noc? Nebo spíš poslední den, než poslední noc? Nebo ještě předposlední? Asi nejsem jist. Nejsem si vůbec jist, ale nějak tak by to mohlo být. Možná, že ještě víc. Možná, že ještě jednu tam nějakou stihneme. To musím vzít okolo. Ale to bych neskočil, jak je tam ten strom. To nedávám. Směrej zase pochod bez příšer, vypadá to tak, Greenmane. Směrej myslím, že prapodivný slovo byl sičák. No sičák, tak to je taky, no. Sičák, to je taky výborný. A tam mi přišlo, že to, tam mi přišlo, že se inspirovali Gonkim, protože to přece nemůže napadnout. On jim tak přece říkal normálně, nebo nevím, jestli ty ho sledoval třeba, ale on jim tak říkal. Takže podle mě znamně inspirovali docela v tom, že to přece nikdo nevymyslí takovouhle kravinu. Podle mě je to úplná blbost, jako. A ještě něco tam bylo, ještě něco takového docela žoviálního. Ahoj Bobku, vítej. Jak pak se dneska měl? Jak to dneska šlo? Co pak dneska dělals? Co pak dneska jedls? Kapastrofa. Jaj, lak? Aj, aj, aj. Teďko se mi to zrovna tady nějak asi generuje.
Ne, Gonkyho jsem nesledoval. On měl nějaký i kudlo. Nějaký i na konci. A je to škoda, to byl naprosto revoluční podle mě ten youtuber, jakože minecraftový letsplasher u nás. Ruditový opakovač. Jo, Ruditový opakovač. Přesně, Joudel, přesně. Ahoj Patasi, ahoj. Jak pak ty ses dneska měl, co pak dneska dělal, co pak dneska jedl? Jak to dneska šlo? Smera, mám tu toho obřího komára, co mám dělat? No to nevím, kudlo. Já bych ho snět. Zkus ho sníst. Já nevím, já se jich bojím, takže nevím. Bojím se akorát pavouku a tyhle těch potvoráků z hmyzí říče. Takže nevím. To ti neporadím asi úplně. Plus teda samozřejmě solifuk, že jo, takovýhle srágor. A tak to je podobný, to je příbuzný pavoukům, tak aby taky ne. Něco po něm hoď, to jo, třeba kakanec? Ne, kakanec ne, kudlo. Aj, tak to mi dá damage, tohleto mi dá damage. Kolik mi to dá? Zabije mě to? Tak jo, dobře, schválně za dlouho mě to hitne, jestli mě to vůbec hitne, nebo jestli mě to nehitne, nebo jako o co jde, jsem to asi tak úplně nepochopil, to je divný, to jsem asi tak úplně nepochopil. Aha, zvláštní. Tak asi už mi to tu damage nedá, nebo já nevím jako o co jde. Chápete to někdo? Slyšeli jste tam taky ten zvuk damage, jakože jsem spadnul prostě mimo tu vodu? Porovnávač. No porovnávač taky. To jo, ten taky je nějak takhle divně, to je fakt. Kolik si myslíš, že už si ušel? Nevím. Poslíci. Jo, ale... Já bych si jednoho vzal, ale ještě ne, ještě to nejde. Ještě nemůžu. Až časem. Dneska jsem jezdil na koni, natočil video pizzu. Ne, tamhle hoříku, já to nebudu koukat. Dal jsem si pizzu, špagety, párek s rohlíkem, bábovku, perník, no prostě super den, tak to je paráda. To se mi líbí. Ne, tamhle zase další kuň umírá, co to je za nesmysly tady. Zají samý sebevrazy, nebo jako o co jde. Je, vesnice. Vesnička. Hehe. Tak to mohlo být dobrý, Patasi, to mohlo být dobrý. Tady zase další sesuv půdy, nebo jako o co tady jde. Co to jako zase je. Jako tohleto. Jde teda vesnice, tamhle. A tohleto jde se teda tam tím směrem. Dobrá. Cože, já ho mám pořád ten kyblík vody? Cože? A tamhle jako kytka. Dobře. Když to říkáte, takhle si jdu nabrat jednu vodu. Dvojtečka, tohle to se hodí, to rozhodně. Počkejte, co jste tam psali, tamhle vidím něco o pavoucích. Aha. Tak proč v noci nezastavíš a nezabiješ pár pavouků? A já to časem udělám, ale... Uvidím. Vím v chatu, je oslíci a ty teprve čteš ten opakovač, no nazdar. Cože? Jo takhle, no. Je tam nějaký zpoždění, Kalvi, je tam nějaký docela zpoždění. To je jako díra do kudlova záchodu? To teda, to mi povědej. Rip PC, rip i tobě, Kalvi. Smířenej podle těch děr si myslím, že už si do Farlands částečně došel, no to teda. To teda, Kalvi, to mi povídej.
Zase jsme tadyhle toho divného místa. Myslím si, že ještě jednu noc musíme přečkat. Ještě jednu. Ale je to zajímavý, že zase takhle u lesa. Bych chtěl ještě, aby byl ten les potom tam zase na tom místě, kde spočineme další den. Ahoj Mišifte, ahoj. Jak pak jsem měl dneska, jak to dneska šlo? Co pak dneska jdl? Mám nějaký bloky vůbec? Já si ani neuvědomuji, jestli mám nějaký bloky. A teď už mi to dalo damage. Konečně. Jsem chtěl udělat schválně, i když ne tak úplně, ale doufal jsem, že mi to dá nějakou damage. A abych zjistil, jestli mi to vůbec nějakou dává, nebo jako o co jde. No, proč mi to tam předtím nedalo. Musím najít další prasátka dvě. Nebo šest. Spíš šest než dvě, ale tak co se dá dělat. Nikde nic, ne? Co? Ne? Nic? Nic nebude? Žádný prasátko? Ne. Prasátka, kde pak jste? Já vás potřebuju teď nějaký papání z vás. Tak nic, no, tak asi nic, tamhle jsou. Je to dobrý. Říkal jsi, kolik jsi podle tebe ušel? Ještě jsem to neříkal, protože to nevím. Ale na konci dnešního dílu bych měl mít 80 tisíc bloků ušlejch, tuším. 80 tisíc, jestli se nepletu, jestli počítám dobře. Plus, minus. Nemám ponožky mají mě. Tak to je pěkný, Kalvi. Máte všichni ponožky? Samozřejmě, Kudlo, tlustý a na to mám tlustý, chlupatý bačkory. Jako vždy. Mně stačí trenky. Věř mi, že nestačí, vždycky jsou potřeba ponožky. Ponožky forever. A máme. Máme dostatek, zajímavá generace zase jednou. Jděte se na to. Zvláštní. Jsou to takové ty chlupatěučké. To je správný, Skvery. To je potřeba. Taky nosím jedině tyhle ty. Já ne, Kudlo, ale kefeo, to bys měla. No, jde se jezdit. Tady už nás na tadyhletom kontinentu nic pěkného nečeká. Tamhle takovýhle vodopád. Zaujímavé. Já to jdu vzít takhle víc doleva asi. Zkusit to tady nějak přejít, nebo jako já nevím. Vypadá to, že tam by nemusel být konec té pevniny, tak snad nebude. Tak a co ještě pod stromeček? GS Condro Forte, rodinné balení. Jak také na sobě nemám ponožky. Kalvi, černý puntík vám všem, kdo nemáte ponožky. Já mám ponožky správně, Greenlane, správně. Ne, není mi zima, na nohy si nasadím trenky. Jaj, tak to. Tamhle to je zajímavý ten, tenhle to je zajímavý útvar. Ahoj Galactusy, ahoj. Zajímavé. Co ještě pod stromeček? Squirinku, yeah. To možná taky, Squirry. Tu horko, prosím tě, já tady mám taky horko a přitom mám ponožky a mám úplně mokrý, studený nohy. Ale tak, co se dá dělat, věci se stávají. Minus jeden grill pro ty, co nemají ponožky. To jo. Zajímavé, kdybys ušel jen o 10 000 bloků denně víc, tak by se ti čas zkrátil o třetinu. Vím, že nechceš dojít rychle, ale jen tak pro zajímavost. Já bych chtěl to i prodloužit, Kalvi, ale dal jsem to takhle schválně, protože vem si, že tadyhle to je prostě hodina a půl toho,
že já jsem sám takhle na TS, nebo nejsem ani na TSku, že jo, jsem prostě sám tady takhle a povídám si tady s váma. Ne, že by mě to nebavilo nebo takhle, ale vemte si, že prostě je to dlouho na to, abych tady byl jenom takhle sám a my jsme si tady o něčem srozumitelně aspoň trošičku povídali, i když někdy je to třeba jenom o ponožkách. Ale tím pádem si myslím, že je docela blbost, abych to dělal delší. Takže tak. Kdyby bylo na mě, tak bych tam šel klidně celý den, ale je to takový divný. Nenosím ponožky, nemám je ráda, ale holy, ale. Já mám nohy i ruce hodně horké, asi vysoký tlak. To je možný, Kefio, to je možný. To je možný. Já ruce mám naprosto v pohodě, ale... Ale nohy teda, tak ty mám klasický. Tak nemám rád ponožky, mám radši trenky. Tak to jo, Bobku, tak to jo. Teďko úplně mimo soutěž o zlatý redstone, jenom tak. Co myslíte, že tam bude za biom? No tak, úplně jenom tak. Naprosto na pána. Já typuju, že teďko tam budou planiny. Nebo doufám v to. Doufám, no i když nemuseli by tam ještě bejt, ještě by tam mohli bejt až za nějakou chvíli. To, že se je horká, jen pocit ve skutečnosti ještě zima, proto ponožky jsou volba nejlepší, ještě děje, co se děje. To je kudlo. Ještě, že tady nejsou lidi bez nohou. No, to teda. I když kdo ví. Hory mesa, hory pláně, planěj, taky chci skvěry pod stromeček. Kdo by nechtěl? Bažina, poušť, Dark Oak. Dark Oak, tyjo, Colin vždycky Dark Oak. Vždycky jedině Dark Oak, Colin, co? Tak schválně, jestli to vyjde. Někomu z vás aspoň, nebo z nás, já jsem taky typoval ty pláně. Vidím, jak spamujete biomy, takže... A on tu čte jen tlak a vůbec nevím, co se bude dít. Já i Kalovi, tak to... To si děláš srandu, tak ty máš totální zpoždění, teda to ti nepřeju. To ti nepřeju, to je otřes. To je fakt docela hodně velký. Ještě ti slyším, jak mluví o soutěži. Ty bláho, Kalvi. Kalvi, to bude tím, že nenosíš ponožky. Ledové království, vítečka o. Mám taky hrozný zpoždění, no prosím tě, Forjo. No prosím tě. Dvojtečka o i tobě. Ale to je zvláštní. Bohužel já to fakt asi nijak neovlivním, tadyhle ty věci, no. Naporcovaný melounek to teda. To suhát kudlo, to suhát tohleto. No, snack 2,7 hodiny. Se bude muset zvětšit k snacku. Se bude muset zvětšit někdy, co ty na to? Myslím si, že by to nebylo špatné. No i bez ponožek ruší sílu signálu, když máš ponožky, jde to rychleji. Přesně. Proto mám ponožky, abych vám to vysílal rychleji. Já tady mezi tím mimochodem ožírám ten rohlik už. Už jakože takhle ta kůrka z toho začíná, nebo kůrka, on je takový docela vypečený, jo, abyste si nemysleli, že jsem nějaký divný. Ale takhle ten vršek, tak už to jako začíná docela mizet. Jenom je hacknul účet a smazal mi hodiny. To určitě, Kalvi, to určitě. Tak schválně si tam narazíme taky na ten les. Když budu mít PayPal, tak se zvýší i ty top donate. To snad zase nemusíš to. Si myslím, že tohleto po tobě nikdo nepožaduje. Já upřímně řečeno jsem radši za to, když tady se ti zvýšejí ty hodiny. A když tady si mám s kým popovídat. Takže tak. Přeji pěkné pochutnání. Dobrou. Děkuju. Smířený bod teď dostal zabrat. No to mi povídej. To mi povídej, tyjo, ten se tady potí vedle mě. Smířené boty. Jinak přijde ze skvěry. Kolik je top donate? Nemám ponětí, člověče, snacku. Asi 300 tuším. 300 asi.
500 se to snad nevyšplhalo, ale jakože bylo to hned po sobě, že jo, 200 a 300. Nebo tak nějak. Nevím, tak nějak. Ještě půl hodiny a je to tam? Jaj, takhle, a jo, skvělý, tak to je paráda, to je super. To je parádní. To se mi líbí. Spocené smířené boty, co ještě pod stromeček, no to tok. No a to dohnej se, 440, ale to bylo po 20 sneku, to je tam jenom to, ty tam takhle daný, jenom kvůli tomu, že by to dávalo strašně moc stech, protože to bylo všechno po 20 takhle postupně. Takže tak. Takže jsem si zamazal župan od štrůdlu, pak jsem to otřel a snědl a teď cítím ty chlupy. Jáhaj, tak to jo. Tak to jo. To teda jo. Trenky pod stromeček, tedy. Bez trenek nejsou Vánoce. To teda trenky, to teda. Bobku. Takže jestli hodím 500, tak jsem to rozhodně. Jak jednorázově, tak celkově jo. Ano. No, celkově si myslím, že pořád je tam, že pořád tam má snad víc ama. A možná ještě ten, možná ještě nevím, jak to vypadá s... Já se tady chvilku takhle zastavím, asi jestli se mi to nějak nedonačte. Ale asi to nějak nepomůže, že ne? Tak já jdu takhle sem. Musí takhle vlíst k tomu a uvidíme, kam až dojedeme. Za chvilku se mi rozbije loďka a budu někde tamhle takhle v hajzlu. Pamatujete na chvíli, kdy jste tady byli poprvé? Já. Proč se zní vtipně, ale pamatuju si, když jsem tady byl poprvé. Docela dobrý ale způsob na vrácení desynchronizace na loďce, to se mi líbí, to budu muset používat. Čtu děkování za donát od Kudlíka a vidím, jak koukáš na tu poušť. A já nevím, jak to myslel Kudla teďko s děkováním za donate, protože jsem to nečet. Žádnej tady jsem teda neviděl aspoň. Jestli tady něco přišlo, tak mi to nějak když tak řekněte, ale myslím si, že nic tady nebylo. Nevím, jaký je top. Jakože v jedné částce, tak to je, tuším, že je těch 300. Ale jak je to stopem celkově, jakože dohromady, tak to nevím, to bych musel spočítat. Ahoj Žuky, ahoj. Jak pak se směla dneska, jak pak to dneska šlo, co pak dneska dělala, co pak dneska jedla, jak to dneska vidíš, co? Vítej. Jo, v chatu nějakých 440, tak nevím, možná mě to zmátlo. Možná že jo, Kudlo, možná že jo, to bylo takový to po těch 20 od Hanise. Myslíš to tak? Tak potom, to potom jo, XD. XD je tobě, Sneku, XD je tobě. Jezdíme zase rozbíjet Minecraft. Nevíte někdo, jestli sebou tahám nějakou hlínu? Nepamatujete si to někdo? Já totiž ne. Já totiž vůbec ne. Vůbec nevím. Myslím si, že asi žádnou sebu nemám. A ty bláho, tadyhle to je krásný. Tam to bylo teda taky, ale takhle tadyhle na ten příjezd. Je plně parádní. To je fakt super. 3 minuty zpoždění minimálně, neblbni Galvi, to je hrozný. To je strašný, to ti nepřeju, no. Nemám u sebe nějakou hlínu? Nemám. Mám u sebe pouze tuto hlínu. Tak co se dá dělat? Snek zde strávil tolik. Jenom aby, Sneku. Prodí někdo nějaký pěkný film? Těžko říct, viděl jsi počátek, Bobku? Jestli jsi ho neviděl, tak ti ho fakt doporučuju. A myslím si, že nebudu jediný tadyhle z toho streamu, kdo ti to doporučí, protože je to fakt dobrý film, jakože fakt hodně dobrý.
ale záleží na tom, jaký typ filmů se ti líbí třeba. Je možný, že by se ti to vůbec nelíbilo, ale myslím si, že by mělo. Ty bláho, teď jsem to neviděl. Teď jsem to vůbec nestihl, tamhle ten dlouhý ten, to je u Džuky? Ano. No právě jsem unavená dorazila z lezecké stěny, ale bylo to super. Kýlu jsem měla vepřok nebo zelo a nemusíte závidět, bylo to ze školní jídelny. Jídelny, tak teď si pochutnávám na croissantu, tak si, jak jsi měl ty, ale já super. Já super, Žuky, úplně parádně a myslím si, že ti můžeme závidět, ač to bylo ze školní jídelny, tak to muselo být výborný. O, počkejte. Tohle to mě vždycky baví. Takže to doufám, že jsi aspoň trochu pochutnala, ač to bylo z té školní jídelny. Tu foršovou zkoušku přeji ještě trochu pozdě. Přečetl jsem pozdě i to, co jsi ti napsal. A jako díku, vítej, jak pak se dneska měl, co pak dneska dělal, jak to dneska šlo. Vítečka, o, vítej. No neřekla bych, fakt ne, Žuky, neblbni. Musel být dobrý. Aspoň trochu přece. Neříkej, že ani drobátko jsi nepochutnala. No, mi neříkej. Počkejte, tam jsem viděl nějaký sluníčko takhle dole. Co myslíte, zvládnu teďko tu loďku vzít nebo ne? O, dvojtečka, o, já ji mám normálně. Normálně ji mám. Teďko jdu běhat po poušti a doufám teda, že potom naleznu nějakou hlínu. Měl bych u sebe asi tahat nějaký svazek hlíny. Jo, oprázně jak jsem byla poprvé, oho, tak to jo. To jo. Já mám zpoždění kolem minuty, fakt, Foržo? Ale já nevím, jakože spíš se koukejte na ten chat. Že jo, proto je tady, aby taky podle toho můžete poznat, jaký velký je zpoždění. Smire, ty jsi nepřečetl, jak jsem se přežral, nepřečetl, Milde. Ne, vůbec jsem si toho nevšim. Já to chvilkama to úplně nestíhám tady číst, takže když tak mi to napiš znova, jestli to bylo něco zajímavého. To platí i pro vás ostatní. Oh, hezky ty, Smire. Copak, Joudel, copak, na co to teďko bylo? Hezky já? Jo, jak jsem rozbil tu loďku, asi že ano. Ar Ašídy, aha, tak to doufám, že byly dobrý, Milde. To ses musel přežrat hodně, když říká, že ses přežral Ar Ašídama. Tak to jo. Nezní to vůbec špatně. Vůbec špatně. Jsem se úplně přežral Ar Ašídu a bolí mě břicho, jaj. Tak to jo. Tak to jo, Milde, tak to jo. Dobrý trávení přijde. No, to teda. Já nevím, Ar Ašídy bych si klidně dal teďko. Docela bych si klidně i dneska dal. Někdy je mám rád, někdy ne. Ale dneska bych si dal. Chudák Mildova játra, no. Ty smířený přešel tu zkoušku i s tím zpožděním. Jaj. Fakt, Kalvy, prosím tě. No, prosím tě. Ar Ašídový průjem. Ne, proč furt samý průjem, kudlo? Proč furt samý průjem? Dobrý, Žuky forever, ale lepší než ve škole, kde to jeden borec přečetl jako jaký? Aha, tak to. Na to si časem snad zvykneš, a kdyby ne, tak... Tak do mě kopni. Snek se zase vydal na strastiplnou cestu do kuchyně, tentokrát ale ukořistil tvarohový závin a Coca-Colu. Dobrou chuť k sneku, dobrou chuť. Rádně si pochutnej. Neviděl jsem to asi Greenem, vůbec nevím. Píšeš zase, že jsem něco nepřečet, ale píšeš jenom směry, tak předpokládám, že zase něco jsem vynechal. Že ano. Tak napiš to znova. Však to napiš znova, ani mě snad už neto, takhle nekomanduji, rovnou to prostě napiš. To nemá cenu ani, jak je vidět, jsem marnej. Tak co, kde se to rozbilo? Tamhle asi někde, nebo kdo ví? Jsem tady. Zajímavé, ale tak proč ne? Proč taky ne?
Aj, lagy nějaký. Lagy nemám rád. V ostrově Utisech chodili jsme do anglické zahrady. Dvojtečka O, žuky. Kiss Boys, strašně se mi líbí. Se mi to Kerry líbí. Kerry? Kerry? Nechápu. Myslíš Alakšíde? Nemyslím. Myslím Arašíde. Jde to, že to chutná a žijeme jenom jednou. No, jestli ti to chutná, tak proč ne? Stejně jednou na něco umřeš, tak proč ne na něco, co ti chutná? To jo, já stejně jednou umřu na to, že se přežeru. To je jasný. To je naprosto jasný, jednou prasknu. No, ale možná, že mu teď po té Coca-Cola líp, než tobě po těch arašídech. No, to je taky možný. To by mě nepřekvapilo. To by mě vůbec nepřekvapilo. Takový ježíš trávy tady. Že se to tady bere v ní. Mimochodem, tadyhle je poslední den pro dnešek. Zbývají nám 4 minuty, plus minus. Takže tadyhle je poslední běh a poslední část dnešního běhu. Dostáváme se dokonce z tadyhle toho biomu až do tajgy, což je zajímavý. To je fakt zajímavý, to jsem nečekal, že bude takhle vedle sebe, ale je. Tak co se dá dělat? Co se dá dělat? Vidíme. Aha. Teďko bych si tady mohl možná i vzít sebou radši jednu hlínu pro jistotu. A tam se to nějak vyzjistí, co s tím dále. Po marlenkách? Což je to po marlenkách? Čuky? Co jsem to tady? Co po marlenkách? Slyšel jsem dobře marlenka? No, dvojtečka O. Směre, to jsem dva, přežerem se k prasknutí. Uděláme to kudlo, někdy to musíme vymyslet. A doplnil vitamíny i další důležité živiny. No. Spíš přeplnil, mile, spíš přeplnil. Smíře, myslím, že to napíšu. Myslím, že napíšu, že mám sračku a ostatní do četu napíšou tohleto. Já nevím, jak to přečíst. Já nevím, jak se to píše, totiž tenhle ten smajlík. Ale prostě vrčí si smajlík. A streamer, myslím tím tebe, přečte na vše. Mě dá tato. Ty bláho. Přečte vše a na vše reaguje. Řeknu, že mám jídlo a čet ti popřeje dobrou chuť. To lovískuji úplně. No, tak stane se. Takhle tady chodí sneku. Přežijeme se spolu marlenkovýma koulema. Jo, skudlo, marlenkovýma koulema. Jo. Souhlasím. A leglo se mi to. Že si jich přežereme k prasknutí. To jo, Joudel. To jo. Teda žuky. Pardon. Vy máte obě dvě takový dž, jedna dž, jedna ž. Tak to si těžko říká. Já umřu na přežení 24.12. O, to je dobrý nápad, tvorže. To je dobrý nápad. Ale já ještě nemůžu, já ještě potřebuju tady dojít do Fadlands. To ještě nejde. No jo, ale musím už... Cože? Už musím naštěstí na konci. Tak to jo, Milde. Tak se měj, hezky se vyspínkej. Dobrou noc a dobrou chuť zítra k jídlu. Ke snídani, k obědu nebo k něčemu, co budeš mít. Dobrou. Já se něčím přežrat maximálně tak smaženým sejrem. Dvojtečka D i tobě. Teda XD i tobě. My jsme našli tuhle ten biom. To jako vážně. Teďko jsem ale docela na vážkách, jestli si nemám vzít sebou ještě slunečnici. Abych věděl, kam se otáčí každým dnem. Vemte si, že ona je vždycky otočená na východ, jo? Takže podle tý můžeme mít místo kompasu. Vážení, jdeme si vzít slunečnici, ať zjistíme vždycky, kterým směrem máme jít. To vyhodíme. Ty bláho. Jsme tým džužu. To. Já jsem po dnešku trochu mimo. Věci se stávají, žuky, věci se stávají.
Tyjo, tady u Redstone Mira je skvělá komunita. To teda. Já jsem za to velmi rád, Kalvi. Jsem za to velmi rád, že tady jsou takovýhle lidi, který to tady hospodařovávají. No, dneska jsem měl bez vás smažák. Smažák jsem měl, Co mám tadyhle z toho ale vyhodit? Poraďte mi, já nevím. Já nemám vůbec ponětí, co tadyhle z toho by šlo vyhodit. Takže tadyhle jsou samý důležitý věci. Dřevěný meč, ne, to nejde, to je památečný, vidíme, ne, to nemůžu. Hrozně těžké vybrat, co vyhodit, právě. Mám vyhodit ten Power 3? Kotlík nemůžu, to je moje zásadní surovina. To je moje redstoneová vychytávka, kterou sebou potřebuju nosit, to určitě. Že má vysokou hodnotu, já bych to viděl asi na tu Power 3 knížku, to je jediný, anebo ty styky. Styky vyhodíme, co vy na to, styky? Tyčky, ano, skvěry. Já bych to viděl na ty styky. Jsou tady k ničemu a ty můžeme tady vždycky získat z něčeho jiného. Takže styky? Vyhazuju styky, je to jasný. Takže tahle ta slunečnice jde s náma. Tahle ta jde s náma. Je to jasný, možná, že bych ji mohl nosit na baru. Takhle místo tohodle. Tadyhle budu mít teda místo na, buď to na loďku, anebo na hlínu a tady bude vždycky ten krafťák. Což mi tak připomíná, že teďko si to musím takhle zaplnit. A budu vždycky zjišťovat, jakým směrem mám jít podle toho, že si položím tadyhle to a tam ta směřuje vždycky na východ. Musím vždycky takhle koukat na ní. Já si myslím, že jsme udělali dobrou výměnu. Ten emerald? Ten emerald ne, ten budu potřebovat ještě. To vidíte časem až na co, ale budu ho potřebovat. Ty mi budeš dělat chutě? No si počkej, Matthew, mám z toho chutí si zajet do Globu a koupit si sejra brambory a udělat si smažák. Dvojtečka o. Snacku do Globu jedině pro klubusáckou sekanou v housce. No to jo. Jo tak, asi jsem taky dneska nějaký pochybnej. A pochybnosti se stávají, kudlíku, Jdu si zatoužit, za chvíli jsem tady zpátky, jasné, kudlíku, jasné. Mimochodem, dneska se mi zdá, že je tady ten den nějaký delší, asi je to tím, jak se to laguje. Vypadá to, že postupně se to bude trošičku prodlužovat, ty dny. Vypadá to tak. Tamhle na tom ostrově se zabydlíme. Vemu si tady jednu hlínu, tuhle, to vypadá líp. Takže tamhle na tom ostrově se zabydlíme. Ten je úplně jasný. Už jedu, dvojtečka o. Ještě mě utekli z TSK, budu smutná. Skvěj, za chvíli jsem tam za tebou. Za chviličku. Už to tady mám skoro dokončeno. Je to jasné. Sem přijde totok. Sem přijde. Aha. Kde pak to máme? Totok. Sem přijde totok. Přijde sem dokonce i totok. Dvojtečka. Jeden bone meal musím zahodit, bohužel. To je takovýhle divný strom. Aspoň se tam budu mít jak schovat. Takže. Takto. Myslím si, že to uděláme ještě jiným způsobem trošičku, že já to tady trošičku začnu vylepšovat. Udělám to takto. A takto. Co vy na to? Tadyhle to bude postýlka. Ode dneška budu takovýmhle způsobem dělat postýlku. Takhle vedle ní krafťáček a kytičku. Co vy na to? Mně to přijde jako dobrý nápad. Aha, tak jo. Takže já bych to viděl tak, že v tuto chvíli se s váma můžu rozloučit, akorát nám začíná pršet, což je ideální čas na to, abych se vyspal. Děkuju vám, že jste se tady dneska zase zastavili při týhletý dnešní čtvrtý cestě do Farlands. V tuto chvíli bychom měli být plus minus na 80 000 blocích.
tím, že myslím si, že budeme mít o trošičku méně, protože jsem se dneska hodně zdržel, ale myslím si, že to nijak extra nevadí. Děkuju vám, že jste se zastavili. Uvidíme se zase zítra při dalším díle Farlands or Bust, neboli jdu se prostě projít. My tady na streamu budeme ještě pokračovat, ale vám na YouTube děkuju, že jste se koukli. Doufám, že jste si pochutnali na jídle, který jste dneska jedli u toho. Pokud jste žádný nejedli, tak se styďte. Doufám, že se uvidíme zase zítra a ahoj. Ahoj, ahoj.